den, já vás vítám v našem království a v pořadu Móda bez mola. První díl, pilotní díl, doufám, že se budete bavit, doufám, že vám to bude ku prospěchu a že třeba navštívíte poté náš e-shop a něco pěkného si do šatníku pořídíte, nebo se případně budete inspirovat a v tom případě hurá do vašich skří. Tam nejde o ten moment. Ta doba, kdy vy potřebujete přemýšlet nad tou kombinací, je už v tom obchodě, kdy si vlastně nakupujete. Už tehdy byste měla vědět, s čím to budete kombinovat, ten artikl, který si kupujete. Takže nebojte, videa budou v historiích a kdykoliv si je budete moct spustit, kdykoliv se budete moct inspirovat. A kdybychom vás minimálně přiměli k tomu si třeba udělat pořádek ve skříni, tak by to bylo fajn, protože možná uvidíte kombinace, které vás zaujmou a budete se inspirovat u vás ve skříních a třeba si něco maličko doplníte od nás. Takže já začnu hned u úplně skvostného svetru. Na chviličku oddělám ten náhrdelník, k náhrdelníku se dostaneme později. Tento svetr je skvostný právě pro svůj střih. Barevnost je velice jarní, krásná, prostě miloučka. Tato nebíčková barva, nebojte se, je velmi vlídná, sluší téměř každému, takže ta barva je opravdu uklidňujícího charakteru. Ale co je na tom svetru to top? Tak to je, když zvednu rukáv a podíváte se z boku. Doufám, že to půjde vidět. Tak on je takhle do cípů. Nemusíte se vůbec těch cípů bát, protože oni krásně postavu zeštíhlí a vlastně vzadu, když už teda to mám otočené, ten svetr, tak vidíte hru s pruhy širokými, které správně jdou vodorovně a svisle. Takže tu postavu vám ještě opticky vlastně povytáhnou nahoru, vůbec vás nebudou krátit. Když ten svetr otočím zpátky, tak ani tyto švy nejsou dorovná, ale jsou vlastně do šikma směrem k bříšku. To znamená, že opticky ten panel přední se nám trošinku zúží a vy vypadáte štíhlejší. Takže ani větší velikosti se nemusí tohodle toho svetříku vůbec bát. Klasicky naložený rukáv, to znamená úplně do klasického průramku a normální délka rukávu štíhla. Takže silueta trošičku polovolná a úzká na rukávech nám udělá to pravé koření. K tomu už opravdu můžete jednoduché džíny a budete to top. Pokud bychom to chtěli ještě teda povýšit někam nahoru, tak je velmi vhodné i pro dámy, které třeba chtějí odtáhnout pozornost od krku. Ne vždycky máme dlouhý a třeba krásný krk. Můžeme mít tady nějaké už nesrovnalosti, dvojitou bradu nebo třeba širší krk. Není nic jednoduššího, než si pořídit tento nebo jiný dlouhý náhrdelník. A v podstatě veškerou pozornost taháme do středu a opticky si prodlužujeme postavu. Funguje tak každý dlouhý náhrdelník, takže můžete si být jistí, že když nosíte dlouhé náhrdelníky, tak si opticky tu postavu vždy zvednete o pár centimetrů a vyštíhlí se tato partie. Co je ještě skvělé, pokud byste zvolili džíny v barvě tohoto svetříku, tak v podstatě vy dostanete ještě opticky pár centimetrů nahoru. Takže svetr číslo jedna, bych řekla, že této kolekce je tento, úplně ho miluju. Ať už máte velikost 34 nebo 46, nejužší místo na noze je kotník. A právě tam směřují tyto záležitosti, jako je třepení, různé roztrhání, různé kamínkové ozdoby. Protože vlastně v podstatě ten fokus zase toho člověka, když vás míjí, tak je na ty kamínky a není to jednolitá plocha. Víte, často chtějí dámy jednobarevné, jednolité džíny. To je super. Super u tmavých džínů, někdy fajn i u světlých jednobarevných, ale u těch blankitných to může být docela nevhodné v tom smyslu, že vám to udělá velikou plochu. A pokud nejste zvyklé na světlé džíny, nenosíte je vůbec, začněte s takovýma, které mají třeba dvojité švy nebo nějaké malé zdobení někde, aby rozrastrovaly obraz toho člověka. Proto to vlastně dělám. Se vám přiznám, že mám ráda veselé trička a toto je kombinace, která mi přijde velmi, velmi fresh. Je taková hodně, hodně jarní. Proč vám ukazuju tuhle kombinaci a vůbec toto tričko?
úplně to top, co na něm je, mimo ten obrázek, který je samozřejmě krásný, a střih, který je perfektně dělaný, spadený rukáv a mírný rukávek dole. Tyto věci, které mají třeba takto moderní střihy, vám uberou několik let, protože jsou svěží, jsou novodobé. Ale co je tam úplně nejlepší a co vy nemůžete vidět, tak je právě ten materiál. A když si jednou oblečete tričko s modelem, už nebudete chtít jiné, protože je to, jako byste se zachumlali do nějakého luxusního župánku. Máme tady i bílé džíny, ty jsou trošku jinak střižené, ale opět vidíte, že na kotnících máme nejenom třepení, ale já jsem říkala, že tam mohou být i kamínky. Tady jsou zrovna flitry použité a ještě vlastně takové vykousnutí, které zase veškerý ten váš pohled padá na ty kotníky, kam my potřebujeme, aby se ten člověk díval, pokud třeba zrovna opravdu nevlastníme tu dokonalou postavu. Také je tu ten střih, nevím, jestli na videu je to zřetelné, ale je tady vlastně prostřih. Tyhle ty prostřihy se dělají právě proto, protože tu nohu udělají opticky štíhlejší. Jakákoliv čára, která vám vede vlastně takto, to znamená, je to vertikální čára, tak vám vždycky tu postavu opticky prodlouží. Detail vzadu na kapse, zase asymetrie nám rozrastruje obraz a asymetrie je právě super, protože i když máte třeba větší zadeček, tak člověk se bude koukat jenom tam, kde jsou ty flitry. Já vám to vysvětluju takto proto, protože někdy se lidé ptají, a proč bych si měla kupovat takové dražší věci, nebo proč bych měla investovat do lepších materiálů. No právě proto, abyste vždy vypadali perfektně, protože ten návrhář nad tím přemýšlel. On věděl, že když do té kapsičky dá ty flitry jenom na jednu stranu, ne na dvě, tak vám vlastně opticky pomůže k tomu, abyste vypadala štíhle. Tady vidíte, že se to dá takhle krásně i podvrstvit, takže už se nám ten šatník trošičku jakoby skládá. Já mám na sobě teda neskutečně příjemné šaty, já je úplně zbožňuju. Je to čistá viskóza, právě ta padavá. Asymetrické rukávy, výborný materiál. No a když jsme se bavili o trendech, které my teda moc neuznáváme, ale samozřejmě, že je známe, tak jsou to právě batiky. Batiky nám jdou hodně. Variace může být také s jiným páskem. Můžete tam dát třeba černý opasek, k dispozici potom na e-shopu budou i jiné barvy opasků. A opět vám řeknu, co je na nich tak skvělého. Skvělého je na nich to, že vlastně nemají velikost. Takže v podstatě velikost od 32 do kdo je zapne. Je tady taková provlékací dírka, takže vy ten opasek takto protáhnete tou dírkou. Tady je ten váš pás a vepředu zavážete. Je to na vás, jestli takhle trošičku na Ázii nebo na mašličku, nebo si tam uděláte uzlík. Dá se teda nosit i neprovlečený. To potom vypadá tak, že si ho můžete jen tak ledabile zavázat a budete ho mít dlouhý. Je spousta možností, jak pracovat s tímto páskem. Proč doporučuji kůži? Je to jednoznačné, kůže dýchá. Pokud máte široký pásek a venku může být trošičku větší teplo, tak se nebudete pod ní potit. Když budete mít vlastně plastik nějaký, levnější verzi tohoto pásku, tak se vám může ale stát, že opravdu to nebude zrovna komfortní. Tato džíska je opravdu krásně propásla, takže pozor jenom dámy, 34 je opravdu 34. Denimová bundička, která už ale nemá ty detaily v podobě těch flitříků dole. Takže v tom se vlastně liší, je trošičku více pánská, tady jde vidět, že má klasickou klopnu. Ale opravdu taky dobře vyvedená, když se podíváte ze zadu, zase zdobení na pravém rameni, krásně vyštíhlená. Obě dvě teda sedí bravurně, jsou hezky vyštíhlené, takže dají se nosit i na třeba rozevlátější šaty. Tady vidíme, že ty klopničky chybí, takže tady třeba i kdo má větší poprsí a nemá rád tyhle ty ozdoby na prsou, tak velmi, velmi, velmi. Ano, nápisy ani já jsem do jisté doby neměla ráda, než jsme objevili tuhle německou značku a ta má teda nápisy úplně skvostné. Vždycky mají nějaké poselství, nějaké poslání a pak mi přijde, že ty nápisy mají smysl.
Let's enjoy every moment, no tak to zrovna myslím, že sedí. Pojďme si užít každou chvilku. Jsou to takové motivační nápisy, že si myslím, že když je budete mít na sobě, tak se člověk cítí plný energie a právě pozitivní energie a to potřebujeme. Takže bavlněný svetřík je trošičku teplejší, protože je to ten typ svetru, který je takzvaně dutinkový, je dvojitě pletený. A co je úplně super, že také ženy, které potřebují zkrotit tu siluetu, tak tady dole ve spod je tunýlek. Dámy, ty tunýlky, častokrát vůbec nevíte, co s nima dělat. Já vám to teď v rychlosti řeknu. Tunýlky nám slouží k tomu, aby jsme si vlastně ten kus zkrátili. Takže my potom tyhle ty svetry můžeme nosit také na šaty. Není to určené jenom ke kalhotům, tak jak jsme zvyklí vlastně v České republice nosit vždycky ty džíny a něco a svetřík. I když i takhle by to vypadalo tady dobře. Ale abyste věděli, že ten kousek potom můžete využít i jinak, tak stačí mít jednobarevné šaty, stáhnete, kam až potřebujete, zavážete a máte z toho out. Toto je skvělý kousek, ale aby to vypadalo perfektně s těmihle šaty, které vidíte i tady vedle na figurnice, tak je potřeba dodat ještě bílou. A to třeba bílou v podobě těchto tenisek. Pak to chytne úplně jiný styl. Doporučuji, když budete nosit svetr na šatech, tak tyto tenisky bílou musíte zopakovat ještě na noze. Černá už by byla příliš a svetr by tam byl navíc. Takže pamatujte na to. Já bych ještě nechtěla zapomenout na boty. Boty jsou velmi důležité. Tady je teda v podobě Hispanitas báječná španělská značka, která vynalezla ještě i odměkčení takzvané triflou, kdy opravdu vevnitř jsou gelové stélky. Je to velmi, velmi příjemné nosit tyto boty. A tady vidíte, že ať to dám k čemukoliv v podstatě z té kolekce, tak to bude vypadat velmi šik. Takže protože se tam ještě zrcadlí vlastně ta stříbrná, tak pokud byste to chtěli dotáhnout k dokonalosti, tak na e-shopu budou i tyto ponožky, takže pokud tam dáme takhle stříbrnou ponožku, tak teď se nám ukazuje ten úzký sexy kotníček, dáme například blankitně modré džíny, kde bude vlastně přesně to třepení a to je to právě ořechové. Pamatujte, boty a kabelka, respektive doplňky jsou to, co nám dělá vykřičník, tečku, otazník. V podstatě vždy to tam dodá takové to pravé ořechové. A tady teda můžete variovat právě pásky. Hodně z vás milujete kapsy, rádi si dáváte ruce do kapes. Ty z vás, které jsou menší, tak vřele doporučuji tyto, které mají trošičku zvednutou platformu. Jsou teda celokožené, takže zase noha dýchá. A když je dáte takhle k romantičtějším šatům v té černé, tak to bude vypadat hodně, hodně dobře. Zvednete si výšku. No a pak už jenom sladkou tečku na záda batůžek a můžete jít. Batůžky. Hodně z vás se tomu brání. Já si myslím, že pokud člověk jde jen tak ven, tak vůbec věk není něco, co by mělo ovlivňovat to, jestli nosíte nebo nenosíte batůžky. Je to čistě na vás, ale teď je taková škála batohů, že vidíte, že tento batoh je úplně jiného charakteru, než třeba všechny ostatní. Další variací, jak oživit třeba šaty nebo aktuálnost, jsou ledvinky. Tyhle ty ledvinky jsou úžasné v tom, že vlastně mohou být jak ledvinka, tak také klasická kabelička. Takže dva v jednom. A jdeme do černobílé variace, za mě moc oblíbená, nevím jak vy a Jaro, ale tento bílý kousek opravdu stojí za to zkouknout. Otevřená lodička, mírně ten výstřih, takže ženský, velice precizně vypracovaný. Členici švy jdou do středu, to znamená, bude opticky zeštíhlovat, přestože je světle, dámy. I tento šéf a zádový šéf je svislý, proto bude opticky zase zvedat postavu a máme tady už víme, že tunýlek je opravdu výhodný, takže zase opět tunýlek, který se dá využít na zkrácení délky. A budeme se podívat na vzor. Kdo má rád něco jinak, abstrakci, trošku jinakosti, tak je tady, to je v podstatě květ.
kde je teda ta modrá jenom tak načrtnutá, takže zase pro ženy, které nemají až tak rády hodně barevné věci, tak je tady výhodné to, že ten přední panel, který nám člení tu postavu, tak je tmavý. Takže u obličeje je ta tmavá barva. A proč je tady tento šéf? Tento šéf, který je nad prsy, nám dělá mnohem delší nohy, než je ve skutečnosti máme. Takže i dáma, která je nižší a nechce nosit vysoké podpatky, tak se zase opticky zvedá, protože jí to prodlouží tu partii nohou. I tyto šaty jsou vhodné právě třeba k teniskám, můžete ale i ke klasické obuvi elegantnější. Tady je máme vlastně na panence, kde jsme použili jednoduchý opasek. Můžete zaměnit místo tohohle toho látkového a dát nějakou kůži, sofistikovanější verzi. A vidíte, že když se na to dá vlastně jenom jednoduchá džínová bundička, tak už tam ty botičky v podobě těch tenisek dávají smysl. Sestřička tohohle kousku je trčko. Je to jeden z našich nejoblíbenějších střihů. Ten opravdu, kdo obleče, tak ho bere. Hlavně také ženy ve velkých velikostech. Pozor u velikostí. 34 je opravdu mírně zvětšená 34, je trošičku do O to tričko. Takže vidíte teď na monitorech nebo na svých mobilech, vidíte 36 mám v ruce. Takže to opravdu odpovídá takové 38-40. Kdo má rád vyštíhlané věci, tohle tričko nemá být vyštíhlané. Má něco malinko schovat, třeba kolem partie bříška, kdo se nám trošku třeba rozpapal, tak tady právě proto zase je ta gumička, kde si schováme, dejme tomu, tuhle tu část, kterou třeba nechceme úplně ukazovat. Tady vidíte, že ta kolekce je krásně propojitelná vzájemně. Já jdu k šatům, které za mě budou úplně topka. Máme s nima už zkušenosti, takže víme, že těm ženám opravdu velmi, velmi lichotí. Já jenom ukážu. Tyto šaty, jeden rukáv, prostřižení, tunýlek, takže můžeme zkracovat délku rukávu, druhý rukáv, opět prostřižení, ale vidíte jedno rameno zakryté, další rameno odkryté. Přesně na podprsenku vám lícuje tady toto široké ramínko, takže nejde nic vidět, ale přitom je to odhalené i zahalené zároveň. Tak to jednoduše můžeme ozdobit již mírně zdobené šaty, ale respektujeme pořád ten styl, který ty šaty mají. Takže takto. Určitě výborně bude vypadat tato parka. Je to teda S-ko velikost, ale řeknu vám, že do této parky můžete obléct si velikost od 34 klidně do 40, protože je volnější. Jo? Takže záleží, jak moc máte rádi oversize, jak moc si libujete ve šíři toho oděvu. Je to taková jednoduchá parka, která opět odráží trend kovů. No a tady už vidíme vlastně, když to dáme na sebe, jak velmi dobře to může vypadat. Já to teda nemám stáhnuté, ale velice pěkně, pěkná kombinace toho kovu těch šatů. A opět bych volila bílou tenisku. Bílá teniska je letos základem botníku. Tak, tady vidíme nádherné propojení celé kolekce, protože vy si vlastně můžete vzít, když si pořídíte tuto stříbrnou parku, tak si můžete takto hravě zkombinovat šál, který má stříbrný podtón. No a potom není nic jednoduššího, než si tam dát právě modrou se stříbrnými kamínky. Já vám to takhle nastavím, tada, a máme nádherný outfit. Takže vidíte, že moda je hra, moda je radost. Jsou to opravdu skvostné kousky, které když si takhle uděláte jednoduše šatník, vždycky budete vědět, co na sebe. V tom je to kouzlo a síla. Půjdeme do černé. Tady bych ráda ukázala právě ze všech stran tu siluetu, protože tady je nádherně udělaný tento detail vzadu. Šusek, který je opravdu magický, oblečený, ukážu vám. Tento kousek, zase veškerá pozornost jde nahoru, je velmi zeštíhlující, je vyštíhleného charakteru. Velmi vhodné je toto sako
zase vidíte, že pokud ty šaty chceme zkombinovat s něčím umírněnějším, tak není nic jednoduššího, než tam dát třeba zrovna pletové sako. Bílá se vám bude hodit do toho šatníku jakoby globálně napříč. Takže když dáme na šaty jednoduché úpletové sako, zase bude vypadat skvěle. Super je, že ten trend těch lampasků je tam třeba tón v tónu vypletený, je tam kapuce a je teda trošičku vyštíhlané, takže bude působit velmi žensky, nebude narušovat ten outfit, bude takový jemnější. Já myslím, že těch informací pro první díl je tak akorát. Já vám děkuji za sledování, děkuji vám za to, že se třeba budete podívat na náš e-shop. Dopředu vám děkuji za to, pokud si zakoupíte nějaký kousek a já se těším na příští týden. Budeme pokračovat, budeme si říkat další zákoutí módy, takže děkuji vám velmi.